Zrádce. Vy si myslíte, že když máte city, tak jste jako lidé. Jste jen hloupí stroje. Naivní jako děti. A nyní si od každého z vás vezmu to, co mi patří. Ano, tahle neomezená síla, konečně moje. Tolik let jsem čekal na tento moment. Trojčíka měla v jednom pravdu. Mezi vámi je zrádce. Animatronik, který mi pomohl ke svobodě. Jak smutné, že jste nebyli schopni odhalit, kdo to byl. Takže nastal čas odhalení. Pojď za mnou, můj příteli. Co? Představuji vám mého pomocníka. Mangle.